Jo, dobrý den dámy a panové, vítejte každopádně u dalšího videa ze hry Strike Force Heroes. Dneska budeme pokračovat opět ještě v dějové lince a dneska konečně, ale konečně si zahrajeme s oblíbenou mou jednotkou, která se jmenuje Let's do this, ale Assassin. Mám tady primární zbraň Jackal, která má damage sice 70, ale má to 100% přesnost, to znamená, že i já, takový křivý sniper, se do někoho trefím a to podle mě se vyplatí. A jako sekundární zbraň tady mám normální pistolku Berettu. Každopádně nebudem to nějak obkecávat, jdeme se pustit na 11. level pod názvem Plán B. Něco mají v plánu, nebo my máme v plánu, to už nevím. Globex plánují dát do vzduchu celou infekci od toho, kde vychází. Prostě celý ostrov, celý stát. Musíme je zastavit za každou cenu. To si pište, generále, jdeme na ně. Ale ne, to jsou jenom tanci. Jsou jenom tanci, ty logo. To bude mega těžký, lidi. Ok, ale máme snajpera. Musíme pořádně dávat bacha a nechodit tak blízko. V tomto levelu hlavně půjde hodně o to, abychom potáhali ty teammatey, takže jako musím se fakt snažit, jo. Ok, zatím to jde v pohodě. Vedeme lehce. OK. Pořád mám slabší zbraně než jako ostatní, ale ta Jackal je tak přesná a dobrá, že já jsem se s ní naučil celkem solidně hrát, takže to snad až tak nevadí. Každopádně je to 7-7, takže musím trošku zabrat. 10-8, to je ještě dobré. Ale bacha, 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 ne. Hlavně ty shotguny dávají strašně velký damage. OK, jeden se střelen. Tady ten dělá velké problémy. Už nebude dělat problémy. Tak, to je vončo. To je vončo, milá pončo, tady se středíme jednoho. Oh, tak to je zrada! To je podvod, hele! Hlavně neumírejte, teammate, jo? Hlavně neumírejte, prosím. Já umřít můžu, ale vy ne. What? Mě šel dozad! Tak to je nefér. Ale vyhrali jsme. O jeden kill, ty vogo. Rix nás teda potahal dolů pěkně. Minus dva killy, to co dělal. Každopádně zvládli jsme to překvapivě a pokračujeme dál, nebudeme to zdržovat. Vlak je stále v provozu, to znamená, že jede, nemůžeme ho zastavit. Potřebujeme více času na to, abychom distribuovali lék. Zastavte tu jadernou zbraň, OK, zastavíme to. Musíme zastavit tento vlak, no nepovídej. Čivar, oni mají fakt lepší zbraně, možná bych se mohl nalepit. Tak se spenil, nevím jestli tady mají nějaké panely na vlaku, ale můžeš to zkusit, hele. Ono v podstatě nepotřebujete nějak nejlepší zbraně, ale potřebujete aspoň dobře hrát, že? Což mi úplně nějak nejde teďko. Jdeme na to Ačko, ale ještě nebo ne. Ty buko, tady je nějak hodně. S Bohem. Už se vybila Jackal, tak jdeme s pistolkou. Rychle rozstřílet, OK. Vyšlo to, GG! Dobrá práce, teammatey. Je příliš pozdě, jaderná hlavice šla do vzduchu. Moc jsem to nepochopil, ale asi musíme nějak tu raketu nasměrovat do atmosféry, že to vybouchne a tam vznikne ten lék. OK, můžeme to zkusit. Jdeme tam. Jdeme na ně. Pronásledujte nuk, pronásledujte jadernou hlavici. Jo, přesně tak. A už budou padat, já už to vím. Několik nepřátelů je na radaru. OK, už jsem připraven. Like fish in a barrel. Jo, počkat, oni mají zbraně. Možná to bude problémové, ale zvládnem to. OK, no tak se sniperkou to není úplně dobrý nápad, upřímně. Už by byla lepší nějaká shotguna. Ale já to zkusím se sniperem, třeba to vyjde. 4-4, no, je to takové. Na ně. O lala, pěkně, teď jsem si dal náskok. Dobrá, takže takto a pak vemu rychle pistolku a budu je střílet. To zní jako plán. Rychle pistolku. Pronásledujeme missile, tu raketu. Musíte skočit, dobře, skočím, jenom potřebuji ještě tady zneškodnit. Ej, 15-10, dobrá, nakonec to vyšlo i s asasínem. Zde jde nic.
Každopádně to by dneska bylo všechno a příště budeme asi tančit na raketě. To bude velice zajímavé. Jo, každopádně dámy a pánové, to by bylo pro dnešní videjko všechno. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat určitě like, případně odběr, pokud ho ještě nemáte. Na závěr chci poděkovat všem členům za to, že mě podporujete. A jo, to je vše, díky, že jste sledovali, mějte se krásně, skládejte si pucle a u příštího videa. Čauko!